Čau, tak už jsem představen, tak já rovnou začnu. Co si dneska povíme? Původně jsem chtěl povídat o tom jenom, jak psát rozšíření pro Nette Framework, protože to mi přijde jako zajímavý téma, ale pak jsem zjistil, že abyste mohli psát rozšíření, tak musíte prvá pořádně rozumět tomu, jak funguje ta architektura toho kontejneru, tedy kontejneru. Takže si prvá vysvětlíme velice rychle, jak funguje tady kontejner. A pak si teprve ukážeme, jak psát rozšíření. Aby jsme si rozuměli, tak mě by zajímalo, jestli všichni víme, co je tady kontejner, jestli to nemusím vysvětlovat. Jo, to asi všichni víme, že? Ne? Ne, tak třeba WordPressáci, víš co, takhle? Pro záznam to řekni. Tak pro záznam. Velice jednoduše, tady kontejner je v podstatě nějaký objekt, který v sobě obsahuje všechny ostatní objekty v aplikaci, se kterými pracujete. A pomáhá vám je skládat dohromady. Když třeba máte nějaký připojení k databázi, tak máte jednu instanci toho připojení k databázi a máte to v kontejneru a každá další třída, která pracuje s databází, tak používá tu stejnou instanci, kterou jí poskytne ten kontejner. A to připojení k databázi, když se to zaregistruje do kontejneru, tak se tomu začne říkat služba. A pokud chceme psát nějakou modulární aplikaci, tak potřebujeme psát rozšíření pro ten kontejner. A samozřejmě v Nette se používá na konfiguraci toho kontejneru formát neon, který je specifický pro Nette a připomíná Javu. Takže jak to funguje v Nette? Všichni to všemu rozumíme, že jo? V Nette máme třídu kontejner, což je ten kontejner, a má takovýhle jako obecný API, tohle jsou ty metody, které nás teď zajímají. Má API, ve které nám je schopná říct jako parametry svoje, můžeme jí přidat nějakou službu, můžeme si tu službu z něj vytáhnout, a případně si můžeme tu službu vytáhnout podle typu. Což je taky fajn, protože je dobrý se nespolíhat na názvy těch služeb, protože služby se můžou jmenovat různě. Je daleko lepší spolíhat na nějaký interface implementace nebo na nějakou konkrétní třídu, když je dá potřeba. Ale je to daleko lepší vytahovat si službu z kontejneru pomocí jejího typu, než pomocí jeho názvu. Samozřejmě tam těch metod je víc, ale tohle je pro zjednodušení. A co se týče toho kontejneru, ten je lepší jako nepoužívat přímo z těch služeb, ten se používá na jednom místě v aplikace. To se fokusem. Takže velice jednoduché použití. Tvořím, kdybych si chtěl použít jenom tu samostatnou třídu kontejner, což taky můžu, tak si do ní přidám normálně instanci nějaké třídy a tu třídu si zase můžu vytáhnout. Ano, si drží tu stejnou instanci pod tím jedním názvem. Samozřejmě asi nebudeme chtít vytvářet v nějakém jednom místě aplikace všech těch 500 tříd, které máme, prostě se z nich skládat naše aplikace. To asi nechceme, protože by to bylo velice neefektivní. Takže v Nette je koncept, kterému se říká kompilace, a i v dalších kontejnerech, třeba v Symfony, ještě v dalších, ale budeme se bavit o Nette. A kompilace znamená, že se načtou nějaké soubory a vygeneruje se v podstatě ten kontejner jenom jednou. Neskládáme po každé ty instance těch objektů, nevytváříme je, vytváří se jenom jednou, když to potřeba. Inicializuje se to pomocí 3D konfigurátor, to je takový jako obálka, která to obaluje, aby se to jednoduše používalo. A jako první i nastavíme nějakou temp složku, což je nějaká složka, do které ten konfigurátor potom jako ty 3D, který používá, vygenerují ten zkompilovaný kontejner. A dáme mu nějaký ty naše konfigy, ve kterých máme třeba přístupy, kde to bází, jméno, heslo a takhle. A potom zavoláme metodu createContainer, která ho vytvoří. Nette konfigurátor prvá udělá to, že si koukne, odkud ho voláte, jestli jste třeba ve vývojovém prostředí nebo takhle, zkusit to odhadnout a vyřeší nějaký výchozí parametry, abyste museli nastavovat prostě tisíc věcí, ale mohli jenom prostě co nejjednodušší používat. Potom se nastaví ta temp složka, že jo? A důležité je, že nastaví rovnou i parametr tempdir, který potom můžete používat dál v aplikaci. Přidáme nějaký konfigy, pozor, můžeme přidávat i PHP soubory, nejenom neon, což se hodí, když chceme psát třeba nějaký složitější konfigy, nebo dál třeba z environment něco. A potom zavoláme createContainer. CreateContainer dělá to, že jako první se podívá, jestli už ten kontejner není zkompilovaný. To znamená, že nás v podstatě, jako je nám ve výsledku jedno, jak byla druhá kompilace, můžeme tam dělat šílené věci. Protože je to v tempu a volá se to jenom jednou, poprvé, když přijde ten první request na aplikaci, nebo když ten temp smažete. A když se podívá, když je, když ne, tak ho znovu zkompiluje. Obecně to funguje tak, že v tom kompileru toho kontejneru je nějaká třída container builder a do té tu nastavujeme, říkáme, jaký jsou tam ty třídy, jak se jmenují, jak se chovají, jak se mají propojit.
A Nette potom vezme ten container builder a vygeneruje z něho nějakou statickou třídu do tempu. No, statickou nebo jako prostě vygeneruje z něj statický kód do tempu, který se možná už nemění, jenom se prostě načte na třída a s tou se dále pracuje. Ta třída vypadá velice jednoduše, její první část vypadá takhle, jmenuje se System Container, ale to je nám jedno, protože my nevytváříme instanci System Containeru, o to se staráme. A jsou vnitř uloženy nějaké zajímavé informace v property metadata. Tam jsou uloženy typy, což jsou ty typy jednotlivých tříd. Díky tomu můžeme volat to getByType, který nám vrátí tu konkrétní službu pro ten konkrétní typ. Jsou tam potom uložena nějaká ta mapa služeb, která nám brání v tom, aby jsme tam dali špatný typ do té služby pro tu konkrétní třídu. A jsou tam pak nějaký tagy, takže můžeme třeba si otagovat nějaké služby a nějaké potom propojit pomocí tagů. A ještě v konstruktoru se potom tam uložují ty parametry, které jsme si tam předali. A ty jednotlivé vygenerované služby vypadají takhle. Vygenerujete takovouhle metodu, která dělá to, že vytvoří tu instanci té služby, vytáhne si ty další služby, které jsou potřeba pomocí metody getService, kterou jsme si ukázali, protože dědí od kontejneru, potom nastaví ty další věci, které my jsme jí řekli, jak si nastaví, a vrátí tu instanci. A tady tohle je v podstatě schovaný v tom kontejneru. To potom, když to používáte, tak to používáte takhle, buď to pomocí toho getService, nebo lépe pomocí toho getByType. No a je všem všechno jasný? Můžeme pokračovat ke kompilaci. Někdo nějaký dotaz k tomuhle? Tohle asi přepokládám triviální. Nikdo nic, jdeme dál. Kompilace dekontejneru, to je jednoduchý. Načtou se pro všechny konfigy, to znamená, že vám to zvaliduje. A potom se projdou parametry. V parametrech můžete používat takzvané placeholdery, což jsou v podstatě jináčí parametry a oni umí do sebe skládat dohromady. Takže máte jedno vevedir a můžete použít v dalších parametrech. A ona se jako rozloží na tu absolutní cestu. A můžete to používat samozřejmě na jináčí věci, než jenom na složky. Další krok je, že se volá metoda load configuration na rozšířeních, na všech rozšířeních, které máme zaregistrovaný. Samotný Nette totiž je rozšíření do day containeru a samo Nette sebe konfiguruje rozšířením do jeho day containeru. Teď se to v poslední verzi 2.2, teďka už vyšla 2.3, tak je to rozpadlý pěkně na nějakých 10 různých rozšíření, které to nastavují všechny ty služby, co jsou potřeba. Potom se projdou všechny služby z toho konfigu, prochází se služby z konfigu až po rozšířeních, proto, že služby v konfigu většinou chceme po nich, aby třeba změnili nějakou třídu, nějaké služby nebo nějakou konkrétní implementaci. Můžeme mít obecné rozšíření, které třeba nám zaregistruje nějakou službu, která něco dělá, a pak ve službách v konfigu chci tu třídu změnit, protože jsem si ji třeba podědil, to jsem si naimplementoval vlastní implementaci, tak ji chci změnit. A to můžu udělat právě ze services sekce. Potom znova volá všechny rozšíření a je další fáze toho životního cyklu toho rozšíření je before compile. Krásně zase volám všech. A potom se děje autowiring, to znamená, že day container projde úplně všechny služby, které jsou zaregistrované v tom kontejneru, podívá se, jak jsou nadefinovaný a zkusí zjistit, jakýho jsou typu. Díky tomu, že zná typ ke každé službě, tak dokáže poznat, která služba potřebuje jaký jináčí služby. To znamená, že já třeba napíšu jenom tady, jak jsem ukazil u toho services, napíšu jenom user manager a day container sám pozná, že user manager v konstruktoru vyžaduje instancí databázového spojení. On se podívá přes reflexy, co tam je, a sám pozná, že to nám potřeba předat. Vyřešit to, nemusíte to konfigurovat, stačí vám říct, mám službu user manager, poradit si s tím, autowiring si s tím poradí. A samozřejmě v této fázi vygeneruje třídu system container. Ale pozor, ještě ho nevygeneruje ve stringu, vygeneruje ji ve speciálních objektech, kterým se říká PHP generátor. To je Nette jeden takový namespace, kde je spousta tříd, pomocí kterých se dá generovat kód, docela pěkně. A právě díky tomu je možný zavolat ještě after compile, kterému se přidá právě instance toho objektu, té vygenerované třídy, které ještě není jeden velký string, takže s tím můžete dál pracovat, můžete si třeba najít metodu a něco v ní změnit. A potom poslední fáze, že to uloží do tempu, vytvoří novou instanci a v dalším requestu už se nepoužívá ta z toho tempu. Jak funguje rozšíření? Než postupíme dál, všechno jasný? Žádný dotazy? Výborně. Každý rozšíření, který zaregistrujeme do day containeru, tak pracuje s container builderem, který už jsme si řekli, že se do něj nastavují ty informace o službách. Každý rozšíření dědí od compiler extension, což je nějaká jako obecná třída,
která tam implementuje nějakou funkcionalitu, kterou chceme ve všech těch rozšířeních. To v podstatě takový zjednodušší, aby to nebyl interface. Každý rozšíření, když ho zaregistruji, tak má jméno a má vlastní sekci v konfigu. To si ukážeme za chvilku. Takže ta container builder, když s ní pracujeme a když potom konfigurujeme ty rozšíření, tak má hlavně tyhle metody nás zajímají. Zajímá nás add the definition. Tím přidáváme definici nějaké služby. Nějak si ji pojmenuju a potom nad tím můžu volat na tom definition nějaké metody, třeba nastavit třídu nebo nastavit nějaký tagy. To je ta service definition, na které potom už nastavuji ty metadata té datové služby. Můžu si tu definition zase vytáhnout, můžu si vytáhnout všechny, třeba projít úplně celý compiler builder, container builder a například na všech službách něco změnit, třeba které mě zajímají, můžu si profiltrovat, co chci. A samozřejmě můžu removenout, abych je mohl třeba nahrazovat nějak agresivně. Další metody, které jsou taky užitečné, jsou getByType. Tam mi umí v momentě, kdy už se prošel ten date container a zjistilo se, jaký jsou typy těch jednotlivých služeb, tak je schopný mi říct, jaká služba je nějakého konkrétního typu. To znamená, že já nemusím dělat get definitions a iterovat nad těma třeba 2000 službama, co mám v kontejneru a koukat, jo, ty seš klása, tohle to mě zajímá. Ne, zavolám si get by type, vrátí mě to název služby, službu si vytáhnu, pracuji s ní. Další je find by type, rozdíl je jenom v tom, že find by type mě jich může vrátit víc. To je další specifikum toho autowiringu, jde o to, že když máte nějakou službu, tak tam má nějaký typ a když ten typ zaregistrujete vícekrát, tak Nette neví, který je ten hlavní typ. To se nastaví zase v konfigu nebo tady v tomhle service definition. Řeknete mu, tady tato 3D hlavní, tu mi předávají všude, a když budu chtít někde jinde tu druhou instanci, kterou jsem si taky zaregistroval, tak já si ji tam předám ručně. Takže vždycky, když máte dva typy různý, tak on pak nemůže použít autowiring, protože neví, která je ta hlavní. Tak vy si jen označíte hlavní, ostatní jsou vedlejší a ta hlavní se právě vrací z toho getByType všude. A ty vedlejší, když třeba mají taky nějaký význam, tak já si můžu všechny služby, které mají nějaký daný typ, třeba i podle interfejsu, profiltrovat tím findByType. A findByTag samozřejmě logicky vrací podle tagu, že jo. Další užitečná věc může být třeba parametry, takže já si můžu třeba v tom rozšíření nadefinovat nějaké vlastně další parametry, které se tam pak používají a můžu je pak použít třeba v dalších rozšířeních. Expand je taková malá utilitka, která mě umí právě expandnout ten placeholder, takže já si tam můžu dát třeba procenta, www.dir procenta, lomeno něco, když se mě nechce to skládat ručně z těch parametrů, tak tam doexpandoval, mě to poskládá, všechno doplní tam ty parametry, když existují. Další živou věc je add excluded classes, to právě taky souvisí s autowiringem a tam jde o to, že třeba v Nette, když si chcete zaregistrovat úplně všechny presentery do daycontaineru, aby vám vytvářel daycontainer, aby se nezjišťovaly závislosti těch presenterů na každý request, tak on zkompilujete si všechny presentery prostě do toho daycontaineru a pak jenom vytahujete ty instance, dělá vám jejich container a nemusíte dělat ty injecty všechny na každý request jako znovu resolvo přes reflexy, kontejner vyřeší v compile time a pak vždycky mám vrací tu jednu instanci. Excluded classes slouží k tomu, abych mohl říct třeba, že UI presenter neautowireuji. Protože jsou třeba komponenty a komponenta má by default v konstruktoru UI presenter, protože chce, aby její parent byl třeba presenter nebo control. Tak on by se snažil tam narvat ten presenter. Tady tím excluded classes můžu právě označit takový třídy, který dědí hodně dalších tříd a nechci, aby se autowirovali. Ta novinka, myslím, 2.2 nebo 2.3. Add dependency je tak šikovná věc, to se hodí pro vývojové prostředí. Když vyvím, tak chci, aby se mi ten temp mazal sám. Nebaví mě chodit do složky a mazat ten soubor, nebaví mě to. Takže dám add dependency file, například řeknu, tady tato služba je tohoto typu a ten typ je z nějakého souboru. Například mám tu třídu definovanou nějakým souboru. Tak já řeknu, že ten soubor je dependency toho kontejneru. A on si to pamatuje a pouze v development modu, na produkci to nedělá, pouze v development modu projde vždycky ty soubory, jestli se nezměnily. A když se změnily, tak automaticky smaží temp a automaticky překompiluje ten kontejner, aniž bych já nad tím musel přemýšlet. Třeba změním závislosti v konstruktoru, nějaký třídy, tak on prostě smaží temp a sám to překompiluje, nepřemýšlím nad tím. A literál je taková šikovná zkratka, když si chci vytvořit instanci PHP literálu, když třeba chci nějaké službě dát v konstruktoru, třeba v nějaké metodě, chci dát nějaký PHP kód, přímo v tom kontejneru, můžu si tam přidat i PHP kód, nějaký vygenerovat, nemusím tam dávat jenom typy a parametry. Service definition vypadá jednoduše takhle, ty property jsou private, ale můžete si mám pracovat i jako přes public, kvůli díky Nette objectu. Důležitá je class, do té classy si dejčko snaží vyresolvovat, jaký je typ.
To znamená, že v tom class by vždycky měl být nějaký string s nějakým typem. Může tam být interface, může tam být třída, ale musí tam být vždycky typ. Ten tam nemusíte dávat vy, může si ho vyresolvovat sám. Můžete například říct, tady máš nějakou statickou funkci na nějaké třídě, třeba nějaké router factory, a ta router factory má funkci create, která je statická. Tak je napíšu router factory .create, dám to jako službu a on sám pozná, že je to statická funkce, podívá se, jestli má return v docbloku té funkce, jestli je tam return anotace, a když jo, jestli je tam typ, a když ten typ se mu líbí, tak to použije jako class. A potom můžete autovajovat. Takže já můžu třeba použít jako službu nějakou statickou funkci, která mě něco vytváří, nějakou factory, jde to samozřejmě něco složitý, ale to je jednoduchý příklad. A on to sám vyřeší, nemusím to složitě konfigurovat, jenom řeknu, to je factory, poradit si s tím, asi s tím poradit. A když tam ten return není, tak zařve, že neví, co to za typ. Další je setup, to je v podstatě to, co se má zavolat v momentě, když se vytvoří ta instance té třídy. Co jsme viděli tam u toho ukázkového vygenerovaného kódu, u té application, tam byly catch exception, myslím, což je nějaká property, tak jsem mu řekl, nastav si catch exceptions na něco, nastav si error presenter na něco. A to se právě dělá pomocí toho setup, ukážeme si za chvilku. Parametry jsou pro továrničky, můžu například mít služby, které nemají sdílenou instanci, služby, které chci pokaždé, když je tahám z kontejneru, aby se vytvořily znova. Od toho je parameters, tak těma parametrama řeknu, že ta služba, když se vytváří, tak potřebuje nějaký specifický parametry. Například můžu mít komponentu zaregistrovanou a ta komponenta potřebuje třeba instanci článku. Příklad. Tak já si řeknu parameters article a když potom vytvářím instanci té komponenty, tak zavolám create service, no to schovám za nějakou magii, a on po mně chce ten argument, abych ho tam dal. Taky jsou jasný, autovire jsme si vysvětlili, dynamic to je nová věc. Díky tomu můžu říct, že služba se nevytváří sama. Že můžu například, příklad je robotloader, dobrý příklad. Robotloader vytvářím bootstrapu a chci, aby mě načítal třídy z application, ze složky app. No a teďka třeba můžu chtít ten robotloader použít a jako v nějaké jináčí třídě, protože chci třeba procházet naindexovaný třídy a chci s nima něco dělat, že jo? No tak od toho je ten dynamik, já řeknu nová služba robotloader, typu robotloader, ale je dynamická. Tak on udělá to, že mě nedovolí vytvořit instanci té dynamické třídy. Já musím udělat to, že nad kontejnerem zavolám add service, robotloader a předám mu tu instanci, se kterou jsem pracoval. Díky tomu můžu právě tu instanci toho robotloaderu shareovat a nemusím mít dvě třeba v kontejneru jinačí a starat se o to, jestli tam je stejná cache a takový hlouposti. Řeknu, že jsi dynamik, jsi typu robotloader a předám si tě ručně. A implement je věc, která se používá na generované továrničky, které mě můžou vytvářet nějakých služeb lepším způsobem než jenom pomocí toho create service, že generovaná továrnička je plnohodnotná služba, která má třeba metodu create, takže já si vytáhnu z kontejneru tu generovanou továrničku, zavolám na ní create a mám instanci té služby. Je to v podstatě, můžu si ji třeba dá do prezentru, používá se to na vytváření instancí komponent hodně. Je o tom články na planete, to tady vysvětlovat nebudu, já mám jednu už. Takhle se registruje rozšíření, je v konfiguje sekce extensions a do ní ty jednotlivé rozšíření napíšu. My třeba v rohlíku jich tam máme 15, že jo? A každý to rozšíření má nějaký jméno. To doctrine se potom předá té třídě, ona s tím dokáže potom dál pracovat, to si ukážeme za chvilku. A tím, že zaregistruju to rozšíření, tak získám novou sekci v konfigu. Pozor, to nepatří do parameters. Spousta lidí si to plete, ať zpět do parameters, ať ví se, že to nefunguje. To je normálně sekce na úrovni toho extensions, na úrovni parameters services. To neodsazujte, to je prostě ta nejvyšší úroveň. A díky tomu dokážu nastavit nějaký konkrétní parametry pro to konkrétní rozšíření, který se předá tomu konkrétnímu rozšíření. A nemusím to mít v parametrech, protože tohle je pro to konkrétní rozšíření. Každý to rozšíření, jak už jsme si ukázali, má tyhle tři hlavní metody, přes který se s ním pracuje. Já si je můžu přetížit. Load configuration, který se volá první, pouze a jenom registruju služby, případně ty svoje služby nějak nastavuju. Nikdy v load configuration nevolejte jináčí služby, neopravujte jináčí služby, protože konvence je taková, že v load configuration se pouze přidávají služby, případně ty svoje můžete otagovat. Protože ty ostatní rozšíření se můžou načít v různých pořadí třeba, na to byste se neměli spolíhat na pořadí.
upravují se až before compile. Before compile si můžu na to, že už se můžu, díky konvenci se můžu spolehnout na to, že všichni už si vytvořili služby, které potřebují. A já si before compile můžu s těma službama něco udělat. Můžu si projít služby, najít si podle nějakého typu, upravit si je, otagovat si je. Například si najdu všechny služby, které mě dědí o nějaký můj base control, který třeba chci, aby mě všechny moje kontroly dědili, a já si třeba na všech zavolám setranslátor. A díky tomu mám na všech službách, na všech kontrolkách, které potom používám v presenterech, mám na všech nasetovaný translátor vždycky. A nemusím to dát do 40-50 služeb, které mě dělají nějaké komponenty, nemusím to setovat všude ručně, jenom si to projdu, nasetuju to jednou v nějakém foriči a je to vyřešené. A potom je after compile, který může právě upravovat ten vygenerovaný kód. Když si píšu do rozšíření, tak si podědím compiler extension. A jako první udělám to, že když chci, aby to rozšíření pracovalo s nějakýma parametrama, tak si tam dám public defaults, to je taková konvence, s tím si pracujete jenom vy, s tím nic neděláte jenom pro vás. Ale jde o to, že tam jsou nějaké výchozí rozšíření, které nějakým způsobem dávají smysl. Například v Nette je asi 30 různých, no, 40 různých konfiguračních voleb a nechcete pro každou aplikaci vždycky to psát ručně v konfigu. To prostě od toho jsou ty výchozí volby. Potom, když mám load configuration, tak si vytáhnu builder, protože do něho budu potom spát ty služby a řeknu si this get config, což je taková helper metoda na tom compiler extension a tam mě umí vrátit ten config, co jsme si ukázali tady. To doctrine, host, user, password, jako se mi právě vrátí tady v tom getconfig. A díky tomu, že jsem tady předal to these defaults, tak on to s tím mergne. Ty defaults jsou jako výchozí a on je přepíše a přidá k ním ty z toho konfigu. Díky tomu například pak nemusím v tom load configuration volat všude isset catch exceptions třeba nebo isset host, vím, že tam je. Je to pak jednodušší. Další dobrá konvence je psát si validátory na ty konfigurace, které se k ním vlastně pracují. Například si u application configuru catch exceptions a chci, aby to byl jenom boolean. Nechci, aby mě tam uživatel narval název třídy. Je to boolean. Tak na to funguje, na to slouží střída validators. A ta třída máme tu assert, statickou funkci assert a statickou funkci assert field, která slouží na položky pole. A tady tenhle parametr, bool, tak tam můžu napsat spoustu různých věcí, umí to třeba validovat i range listu. Chci mít list, dvojtečka 1 až 10. Takhle si můžu různě napsat velice pěknou syntaxi, různý validační pravidla. V Symfony se to dělá pomocí nějaké třídy configuration cosy, kde si nabuilduju přes fluent rozhraní nějaký šílený strom, což jako na jednu stranu je super, líbí se mi, že je to striktní, ale přijde mě to jako, že bych to nechtěl psát tu konfiguraci. Tohle je prostě takový jednodušší, tohle je víc netevej. A potom použiju to, ten config použiju, co jsem si tam jako předal, použiju v nějakým třeba add setup a řeknu, tady tato property catch exceptions, nastav mi to z konfigu a změní chování. Tady jsme si ukázali builder, add definition, přidám mu třídu, nastavím mu tu property. Potom je důležitá tady tato funkce prefix, která mě dělá to, že vezme v potaz jméno toho rozšíření, který jsem mu dal v konfigu. Jak jsme viděli u toho extensions, tak tady je doctrine, to se mě použije v tom prefix. Použije se doctrine.application, třeba tady v tomto případě by to bylo Nette application, nebo podle toho, jak se jmenuje ta výchozí compiler extension pro Nette. A on to prostě zprefixuje. To je další způsob, jak před nějakým kolizím a můžu si ty služby pojmenovávat interně pro svůj potřebu a chci. To prefixování je taková dobrá konvence. Taky to znamená, že když všechny služby důsledně prefixujete, tak můžete jedno rozšíření zaregistrovat například dvakrát. A dát mu pokaždý jináčí konfiguraci pod jináčím jménem. Další sekce, další ten hook toho životního cyklu je before compile. V tom si zase můžu vytáhnout ten builder, projdu si ty služby. Například si řeknu, tady si vytáhnu definici manageru. Tohle jsem vykopíroval z kdyby events. Vytáhnu si manager instanci, to definition. A najdu si z builderu ještě všechny služby, které implementují, které mají nastavený tak subscriber, který mám uložený v konstantě. A ty služby mě tady přijdou v poli, ale přijde mě to jako název té služby, nevrací si mi to definition. A já si můžu tady potom udělat manager, add setup, add event subscriber a přidá si mě tam inlinovaný ten subscriber. Tohle je příklad pro konkrétní DB events. Můžete tam mít spoustu našich věcí.
A poslední fáze je after compile, v té si můžu upravit ten vygenerovaný kód. A tady, jak jsme si říkali, je ten namespace PHP generátor, ve kterém jsou ty třídy. Jedna z nich je class type. A to je právě ta třída, ve které mám všechny ty metody, všechny ty služby předgenerované už v tenhle moment. Já si tady třeba vytáhnu config, tohle je vykopírovaný zase ze sekce Nette, z Nette rozšíření, které je tam nativní, jmenuje se PHP extension a dělá to, že nastavuje různé jiné hodnoty při inicializaci kontejneru. Kontejner totiž má ještě jednu metodu vevnitř, svoji vlastní, která se jmenuje initialize, a ty se volá pokaždý, když se vytvoří nová instance, Nette ji volá sama. Takže já si můžu tady vytáhnout z toho class metodu initialize, což je nějaký v tenhle moment ještě pořád objekt, a já si můžu říct add body a přidám do něj řádek, tady v tomhle případě volám date default time zone set, a tady ten otazník, to je placeholder pro parametr, a ten parametr předám tady. A protože ten PHP generátor je chytrej, tak on sám ví, jak vydumpovat ten string. Například tam můžete mít nějaký binární znaky a on ví, jak je má správně napsat tak do toho vydumpovaného kódu, aby to nedělalo bordel. Například tabulátory se vám tam vyřešijou jako normálně v apostrofech, zpětný lomítko T. A bude to, jak kdyby se ten kód napsali vy. A bude pěkně čitelný. Takže cokoliv tam dáte, tak to bude pěkně čitelný. No, a to by bylo k životnímu cyklu těch rozšíření asi tak jako zjednodušeně všechno. Další potom problém, který se hodně řeší, tak jsou závislosti rozšíření. Například mám block extension a ten block extension chce používat doktrínu, že jo, třeba kdyby doktrín chce používat. Jak mám tomu orm extension říct, že chci mu přidat nějaký entity. Tady máš složku s entitama a postarej se mi o to. Doktríně totiž musíte říct, ve které složce ty entity máte, aby je mohla zpracovat, nějaký jako nakešovat ty metadata. A nechcete, aby když si uživatel nainstaluje block extension, nebo programátor nainstaluje block extension, aby musel do konfigu kopírovat nějaký kód. Třeba tady je složka s těma mýma entitama. To nechcete. A právě proto se řeší ty závislosti těch rozšíření, které se nakonec vyřešily tak, že se vůbec neřešily. Protože se zjistilo, že na to není potřeba nic dalšího implementovat, že to jde už tak, jak to tam bylo v tom Nette, akorát to nikdo nepoužíval. A existují na to dva přístupy. První je, že se jináčích rozšíření zeptáte, a druhý je, že jim řeknete tu konfiguraci. To si ukážeme tady. Mám tohle by bylo before compile. A mám, vytáhnu si z kompileru všechny rozšíření, které implementují tady tenhle interface, což by byl ten block extension. Tady je mám v poli, produce je a zavolám si na tím metodu, která je definovaná v tom database type provider. A tím si v podstatě vytáhnu třeba například, tady bych si vytáhl databázový typy, který chci zaregistrovat nějaký nový. No, tady by byla druhá jináčí metoda, která by mě vracela složku s entitama a řekla by třeba, tady je složka s entitama, který mají metadata v anotacích. A já bych si to tady pak zpracoval a přidal bych si to do svých služeb, ten kdyby doktrín bych si tady přidal do těch služeb. A pak je druhý přístup, který si myslím, že je lepší. A tady tenhle se používal doteď, protože to bylo první, co jsme vymysleli v podstatě. A teď si myslím, že se začne používat tenhle druhý přístup. Ten funguje tak, že já v podstatě si vytáhnu to rozšíření, který potřebuju, abych existoval. Můžu si vytáhnout třeba translator extension a přidat do něj složku s překladem. Můžu si vytáhnout orm extension a to orm extension ale si musí počítat a musí implementovat nějakou metodu konkrétní, kterou si řeknu, že bude implementovat. Takže mám orm extension, to má metodu add database type a vždycky, když ho zavolám z nějakého rozšíření, tak mi do konfigurace nějaké služby, která to zajímá, přidám ten konkrétní databázový typ, aby se vždycky nakonfiguroval, vždycky potom, když se to zkompiluje. A to je tak všecko, co jsem vymyslel, že by mohlo být komu zajímavý.